1. října letošního roku v Kadani vznikla nová organizace. Dostala název Sportovní zařízení Kadaně. 1. ledna do ní vstoupí areály, sportovní hala, zimní stadion, stadion pozemního hokeje, fotbalový stadion a multifunkční hřiště. Nově vzniklá organizace se bude starat o údržbu sportovišť, o opravy a úklidy sportovních areálů. Areály jsou všechny pod majetkem města, některá jsou mírně jakoby nastavená, že se musí dodržovat pravidla určitá, nicméně všechny areály jsou městské. Sportovní zařízení Kadaň bude mít 13 stálých zaměstnanců. Během roku 2017 podle zkušeností se rozhodne, zda se nezdruží další areály sportovní, to znamená areály hokejbalu, softbalu, vodácké areály a kuželkáři. Sportovní zařízení Kadaň vzniklo po vzoru jiné již fungující organizace ve městě, a to organizace Kulturní zařízení Kadaň. Střecha Kláštereckého zdravotního střediska se právě opravuje. Dokončení její rekonstrukce bylo více než nutné. Město se rozhodlo dokončit opravu střechy na zdravotním středisku, protože vlastně jsme udělali první část a teď bylo potřeba tuto střechu dokončit. Ta realizace započala v měsíci září, bohužel, co se nestalo, z důvodu klimatických podmínek došlo k zatečení do prostorů, ordinací a zázemí v tomto zdravotním středisku. Tato situace stížila práci lékařům a ovlivnila také chod zdejších ordinací. Což je samozřejmě situace nepříjemná a my jako město jsme se rozhodli k tomu postavit, protože samozřejmě to způsobilo komplikace lékařům, kteří zde ordinují, a rada města v minulém týdnu se rozhodla odpustit nájemné ve výši 3 měsíců. Termín dokončení této investiční akce je 13. listopadu. Já předpokládám, že se vše stihne. Zde došlo k nejasnostem v projektové dokumentaci a to v podstatě také zapříčinilo trošku prodloužení toho termínu, protože tam chyběla, projektant nám tam nevypočet polystyren, takže navyšovala se tam částka potom ještě o 100 000 o chybějící polystyren. Původně byla cena za opravu střechy Kláštereckého zdravotního střediska stanovena ve výši 1 milion 180 tisíc korun. Nyní je o cenu polystyrenu dražší. V Kadani se bude stavět nové workoutové hřiště. Požadavek vzešel ze strany zájemců o tuto sportovní aktivitu. V Rooseveltových sadech už máme asi 2 roky cvičiště pro různé zájemce, kde se dá cvičit pod čirým nebem na takových fitness prvcích, kde se lidé různě procvičují své tělo. A protože ty cvičící veřejnosti je v Kadani poměrně dost, tak přišli s různými dalšími návrhy, jak toto místo doplnit. Nakonec se město po dohodě s odborníky rozhodlo, že postaví nové cvičiště na profesionálnější úrovni, a to u sportovní haly. Které je kousek od toho dnešního, které je v těch sadech a sady s touto halou souvisí, nebo jsou hned vedle. Nové workoutové hřiště se u sportovní haly v Kadani bude stavět na jaře. Stát by mělo kolem 400 tisíc korun. Oslava císařského dne v Kadani byla letos stejně kvalitní jako roky předchozí a přeci jen byla v něčem jiná. Pracovnice turistického a informačního centra vymysleli dotazník pro návštěvníky, aby věděli, co na příště zlepšit. Anketní lístek na císařský den jsme letos dělali poprvé. Chtěli jsme zjistit, co se návštěvníkům v Kadani líbí na této akci a co třeba by vylepšili. Dotazníků s několika otázkami se nakonec podařilo vybrat 200. Skládal se z 8 krátkých jednoduchých otázek, například co se jim na akci líbilo, odkud dorazili, co by na akci vylepšili. Z ankety vyplynulo, že se návštěvníkům v Kadani líbí a na císařském dni by vylepšili jen drobnosti, jako například. Návštěvníci by většinou ocenili více sezení u občerstvení. I další negativní podněty pracovníkům turistického a informačního centra v Kadani poslouží k tomu, aby se na dalším císařském dni již neopakovali. Galerie plná lidí, alibé tóny trubky.
Tak toto vypadalo 4. listopadu v galerii Kryt v Klášterci nad Ohří na vernisáži výstavy Miroslava Javůrka, nazvané Podzim. Miroslav Javůrek je klášterecký autor, který dnes pracuje hlavně v Praze. Věnuje se celé škále uměleckých aktivit od vlastní malby, prací v interiérech, na nástropních malbách, až po odbornou práci pro film, kde působí jako návrhář scén pro filmové dekorace. Má za sebou například výtvarnou výpravu pro film o držiteli Nobelovy ceny Robertu Kochovi či Martinu Lutherovi a pracuje na dílně slavného malíře Lukase Cranacha staršího. V Klášterci představuje své nejnovější olejomalby, které maloval v průběhu jednoho roku přímo pro výstavní prostor Galerie Kryt. Dominantní na výstavě je cyklus prosklených rostlinných stropů. Tím cyklem se zabývám asi tak rok, protože se zabývám stropní malbou a iluzí stropu. A vlastně ten strop, jak říkala paní kurátorka, se prostě přenášet nedá. Takže jsem vytvořil plátno, který se přenášet dá. A takže jedná se o obraz, který je svým důrazem malován jako skrytý symbol. Má rozměr 125x360. Jedná se o obraz, který je svým důrazem malován jako velká stropní malba. Je ovlivněn romantickou freskovou malbou 19. století. Vidíme průmyslovou konstrukci francouzských skleněných atrií, které fungovaly jako zdroj světla. Posunul jsem strop z pouhého stropního okna na živý objekt plný popínavých rostlin, které přirozeně okno z vnější strany obepíná. A vlastně ovládají ho tak, že vlastně se dostávají dovnitř. Dále tu můžete vidět také postromantický cyklus Franz. V tomto cyklu autor sleduje spisovatele, malíře a zakladatele nauky o hradech France Hebera na hradě Schumburg při jeho návštěvě v letech 1842 a 1844. Já furt věřím, že postromatismus prostě jako je pořád. A já si myslím, že jsem jeho součást. Prostě Franz Heber mě dostal natolik svojí objevitelskou činností hradů, parků, lesů, vod, strání, prostě všeho, co je zajímavý. Kreslil si to stovky deníků. A já jsem udělal jakýsi time travel stalking, kdy jsem tohohle romantika, který se rovná Máchovi, vlastně na tom Schumburku jakoby zachycoval. Jako bych měl prostě fotoaparát a nějakým způsobem ho tam viděl a zachytil ho to, co on tam zrovna dělal. Zcela jistě vás zaujme dominantní obraz Lov lvíčků o úctyhodných rozměrech 220x350 cm. Jehož inspirací byla velká plátna vrcholného baroka. Součástí výstavy je i sochařský cyklus byst ročních období. Nechtěl jsem se jako inspirovat vivaldiovským cyklem, to ne, spíš mě zajímaly cykly barokních a rokokových jako umělců, hlavně teda byst a soch. Výstava nese název Podzim. V tomto případě jsem se nechal inspirovat obrazem Otto Dixe v Flanders 1918. Otto Dix, což je tady, a vlastně jsem ho vymodeloval jako podzim, takže vidíme figuru, která se vlastně vrůstá do stromu a z pušky je prostě, jo, ta příroda ho prostě jako pohltila. Proto se jmenuje vlastně ta výstava Podzim. Jedinečná výstava malíře Miroslava Javůrka je pro všechny zájemce otevřena do 22. listopadu. Dnes se ještě jednou podíváme do kulturního domu, tentokrát za našimi nejmenšími. Právě jim byl určen divadelní kabaret Věry Nerušilové a Marty Němcové, Raf a Ňaf, tentokrát na cestách. Naše záběry svědčí o tom, že malí diváci bývají ti nejvděčnější posluchači. Paní místostarostko, na třetím zasedání městského zastupitelstva v říjnu bylo rozhodnuto nebo odsouhlaseno způsob prodeje bytu. V jaké fázi se teď tato problematika nachází?
Tak v současné době byly zpracovány zásady prodeje bytů, takže bylo stanoveno, za jakých podmínek se byty budou prodávat, a my máme zpracovat do konce roku směrnici, které byty to budou, za jakých podmínek, podle jaké ceny. Už víte teď dopředu, kterých bytů konkrétně se to týká? V první fázi by to měly být byty v Královéhradecké ulici, Švermova, Husova a Školní. A už víte, kdyby k tomu prvnímu prodeji mělo dojít? Uvažujeme o roku 97. Kde mohou občané získat informace? No, v podstatě u nás, na odboru místního hospodářství a na bytovém podniku. Připravili jsme si pro vás rozhovor s mladými hokejisty. Proč jste si vybrali zrovna tenhle sport? No, protože jsem žádný jiný sport nedělal, tak jsem se přihlásila na hokej. A ty? No, protože mě to začalo bavit, jako koukala jsem se na pár tréninků a začalo mě to bavit. Co se vám líbí na tomhle sportu? Jeho tvrdost. No tak, především taky ta tvrdost a obdivuju ty hráče, který už umí ten hokej a umí se vyznat. Všechno. Se mi líbí na tom hokeji góly, jak dávají, a tvrdost a ty taktiky, jak hrajou, nahrávky. Je váš největší hokejový vzor? Polka Ria. Dominik Hašek. Patera. Jágr. Paul Coffey. Grecky. Jaromír Jágr. Kolik času věnujete tomhle sportu? No, hodně přijdu ze školy, jdu na trénink, potom hraju zase venku bandy, hokej, pak se učím a jdu do školy ráno. Skoro všechen, vlastně jsem skoro furt na stadioně. Přijdu ze školy na stadion, přijdu domů na stadion, zase se vrátíme. No, hodně, protože máme každý týden jako tréninky, furt je vlastně máme, no. Každý týden jako, no. Každý den, protože máme každý den tréninky a... No. Vaše nejlepší umístění, to myslím, budete vědět všichni. Na turnaji v Kadani první. Druhý místo na turnaji v Kadani. Váš nejlepší hráč? No, Roman Pražák, tamhle Ondra Koblic a Honza Stýblo, Lukáš Koška, tady Bartizál a Kocek. A Míša Kotek, no. Jsou asi nejlepší hráči. Chtěl byste se dostat do nějaký vyšší ligy, a třeba do NHL nebo tak něco? No, já jo. Určitě by mě to bavilo. Do extra ligy. A taky do NHL. No, já taky. Když ne do NHL, tak aspoň do švédské ligy. No, taky do NHL nebo do extra ligy by stačilo. Taky do NHL nebo do extra ligy.